Connected. Channel switched. Ahoj, Marťo. Čau, Marťo. Čau, čau. Ahoj, kluci. Ahoj. Ahoj. Tak co, Marťo, dobrý, už jsi vyspál z toho? Jo. Jo. User joined your channel. Zdravím všechny i ožrali zdar. Ahoj, ahoj. Koho si tím myslel? Ade. Ano. Děkuji. Tak já si skočím pro slivovici. Už je to tady. Abych to dohnal. Vidíš to, já mám pivo v tom ještě. Co, ty máš ještě v krvi, Martina, jo? Ne, dneska už ne, ale včera jsem nemohl řídit ani simulátor, vole, to je jako... ani večer.
User joined your channel. Ahojte všetci a v novom roku hodne zdravia. Ahoj Miro. Všetkým prajem a je tak. Čau Miro, napodobne. Čau Miro, taky ťa prajem. Dík. User joined your channel. Som pozeral Jerryho, ako letel. Tú 500-ku, no to bola paráda, fakt. Čauky chlapci. Čau Hanzi. Čau. Ahoj. To bola autostráda. No jo, borec. Kdo umí, umí, no. A aj banujem, že som neletel, fakt, keď som to videl. No, vidíš to. Aj teba som, Hanziku, tam videl, ako si pod Jerrym plával. Ja som to tam zmatlal hneď na začiatku. Letel po iným svahu. Hanzi, poslech si v kultúrní vložku? Ja znám už tuhle, jo? Jo. Dobrá, áno, dobrá. Ale dúfam, Hanzi, že si to nepomýlil tak ako ja tiež. Letel som na návietrný to, ale nakreslil som si to inak a všichni šli po pravým svahu a ja s jedním Italem po levým, no jak vôbec. Pak som tam musel přeskakovať. No, tak vidíš, to podobne, tak ako no, ja som no. Si tiež tak splietol. Tak, bylo to pomalejší, no. No, veď to je jasné. Pak už to šlo, ale ten začátek proste byl znát. Chlapci si to tam mastili a je potkával proti. To už, veď je to zábava len tak, takže dôležité, že si doletel. To víš, takové je, že ti neřekne blbče, letíš na blbým svahu, že jo? No, mohli to upozorniť, to je pravda, kamaráti. Ale oni to nevedeli. Nevedeli ani. Ne, ani ja som to nevedel do poslední chvíle. Máte už Stažnou Moravu, když tam udělal v pondělí trať? Já je mám. Jo, viděl. My už rok. Máme už. Můžeš to dať. Konečně jsme v Čechách zase, pánové. To je placka, co? No. Sa mi zdá, že ta voda nie je taká pekná modrá. Nevím, či to i mně sa to len tak javí. Já ti pošlu, já mám fotky z lítání nad tím. No viem, no ale vy máte pekne modrú vodu. Já ještě tam nejsem. Ona má dvě barvy, pozor, ta přehrada taková modrozelená, tak... je rozdělená a má i v reálu má dvě barvy. To není takhle v reálu. Je. Já snad ještě cinknu Jirkovi Němečky, ten snad ani neví, že se letí, si myslím. No, brnky mu. Skromo si pole mračí daleko od sebe. Tady už někdo finišuje. Pouští vodu. Jirka Němečku, já mám pocit, že ani nevíš, že se letím, že vyhodí.
user joined your channel. Ahoj kluci, zdravím. Čauky, Rudo. Ahoj. Ahoj, Rudo. Tak co máš, Joku, máš doma? Jo, jo. Tak gratulace. To je důležitý. Co se stalo? Ale měla mrtvici. Ježiš. Vám, že to je v pohodě. Copak? Jel se se sebou. A jak to vidíš? Tak, že mě v pátek budou pouštět. Jak to vidím, nevím ještě. A jakože s tebou budou něco dělat? No, s tému mi do nohy budu dávat. Takže pajdáš, nebo budeš pajdat? Nevím, možná, že budu pajdat, možná budu potřebovat dřevěnou nohu, nevím. Ne, jenom mi tam roztáhnou živo, jako víš. Jo, zkouření. No jistě. Tak se ti opravilo, bolá tě noha, jo? No, kousek jsem, někam jsem šel, tak po 200 metrech, vole, se mi zdalo, že mi chce noha upadnout, jako. To jsem měl taky a dali mi na ředění krve, beru nějaký práci. Já beru právě taky už dávno, že? A stejně bolí, jo? Jasné. Kdo dneska nebere warfarin, tak není normální. Jo. Tak warfarin třeba nemám, ale mám nějaké. Tu
Já jsem teď měl taky půlhodinový hovor se Silvou, s dcerou z Ameriky, doktorkou, taky mě jako ráno střela. Chtěla ti zaplatit Condor Club, ne? Ne, ale oni ty doktoři, tyhle ty prostě, když si něco přečteš v nějakých studiích nebo v nějakých rešerši studií, tak říkají, to je blbost, to je blbost. Všichni doktoři aktivní kolem mě říkají, že to je blbost. Já jsem říkal, no ale když pak natáhneš ráfy, tak on ti gondolujou, nebo jak se to říká, kondolujou a tím to hasne, ale to jsou školní doktoři, to je školní medicína. Oni s těma výzkumákama nespolupracujou na nějaký mikrobiologii. On říká, kupuj si zdravý jídlo a pam, jo. No. Tak se se mnou vypravíš do Kauflandu a budeš mi radit. Do buštu a zeleniny mražený, tam je hovno. Tak ona myslela tlačenku, Rudole, víš? Ona myslela asi tlačenku, no, abych si dopřel. Tak jsem jí dal název vydání té knihy a říkám, až to seženeš, přečti to, nebo aspoň ten tvůj známej, pak mi zavolejte. Pokud řekne, že ta kniha je blbost, tak to možná vemu v úvahu. Dokud vím, že jste to nečetli, tak jen tak mluvíte. Dneska to je boj o život. Já beru denně 12 prášků, ale různých vitaminů, doplňků, a oni říkají, to nejes. Viagru do toho nepočítej, ale... To do toho nepočítám. Za to se Honzo stydím. A že v těch Čechách klidnej luv, co, kluci? Já. Tady byla ve Fritku před půl hodinou taková sněho, taková vánice, vole, říkám, to je krásné. Máte sníh, jo? Máte pět čísel, jako je sníh. A u nás taky je. A mně se líbí, že teď na 3 centiáky už vyhlašují kalamitu vždycky v televizi. No jo. Oni už asi zapomněli, jaké byly ty země kdesi.
Martine, to myslel za to polní přistání možná, ne? No asi. No, ty máš nějaký vysoký ping. Velký, no já nevím, kým to je. To jsem nikdy neměl. Nestahuje se ti něco počítači, nebo kam? No, byl tady vnouček, tak mi do toho zasahoval, tak nevím. Ojej. Kolika metrech je star? 1300. Já jdu, to tady není vidět, je to zakrytý, to chce dotknout. Jsi
pěkný večer. Taky. Taky.
Honzo, už jsi šel? Teď jsem odešel, jsem to dvakrát rozklepal, člověče. A ty? No taky teď. Dvakrát musel přitáhnout a odevřít korky. To tam ty brzdy jsou, ne? No jo, no, ale když to je mhyk. Já taky chodím na brzdách dolů na čáru. No, že to je dosti tak zabrzdí, že já to nikdy neodhadnu. No se musí jemně.
Tak Honzo, na domácí letiště radši. Jo jo, jsem taky na zemi, to vidíš. Vidím. Já jsem prolez okolo po zemi. Podle to je trošku po větru, no, ale nedá se nic dělat. Já se tomu radši běhnu, tomu letišti. Kdyby tam byla Iva, tak bych se zakecal. Jo, právě. Letěl pozdě. Což se mě tady může stát. 800. To v závětří svahu co ty máš odvahu teda. No víš, tak s tím plesknu na letišti, no. Aspoň nemůžeš pomlouvat, že kecám, že nemám výšku. A teď tě vidím, teď bych tě nepomlouval, jinak tě rád pomluvím. No to mě je jasný. Tak jsem se doplazil mraku, který mi nedal ale vůbec nic, takže se asi vrátím Honzo za tebou na letiště. No. Tam s tím sekru a bude to. No jo, akorát kvůli to vylezlo, to je všechno. Co s tím? Už se taky vracím do noc. To by Honzo. Co seš ty tam tak nízko? To ale nic moc. To nemůžu naležit. A no, to tady taky není čeč. Vůbec nikdo tam nebude nic. No dneska to bude rychle. Jerry to umí udělat. Já jsem tušil, že to bude jaká zrada. Mně po startu to vypadalo moc hezky, jo. Co to máš, Honzo? No tak jedna, tři, takový prostě já jdu pryč. A jdu od toho. Ale to by si mi teď hodilo 1-3. Ty, Jirko, on říká 3-1, ne 1-3. Ne, jdu už od toho pryč. No, mám 450 metrů, já to musím říct. To budu mít za chvíli taky, já mám 8. A našel jsi to? Jo. Jsou to 20 v okruzích. Kolik ti to dává? 1,4 zatím. Teď jsem si naběh teda. No, to jsem taky v kytkách. Já jdu za mrakem a stojím, no. Tak to jsem taky. Tam je sklo, no, bacha na to. No, to mě nedošlo. No, tak to je hezky. Ale pojď se mi tu 2-1 na teď.
500 metrů. No jo, tím jsem ztratil zase já tady těžké. Já jsem se vracel taky. Tak krásný dva mraky tam jsou. No, tak teď já už se zaradím na tvoji úroveň, už tě vidím. Jdeš ke mně, je? No, nic, na nic jiného nemám. 2-2, hele, už. Už to leze. Já jsem šel na tutovku nad přehradu a tam už je sklo. Ono fakt tady vejš je to horší než dole. Já to mám dobrý teď. 2-2. Ale za to k trojce rafička. Trojka, Honzo, dobrá. Cože? Trojka, dobrá. Já mám 2,5. Tady pletu s tím BSákem. Honzo, co to tady je za krásný baráček tady na tom svahu? Vpravo. Bratrovo chata. Co? Je Honzovo bratra chata. Jo. Takže teď nemám čas se koukat po baráčkách. Rudo, je u toho baráčku rybíček? Co? Je u toho malej rybíček? Ne. Tak je to toho, nebude, jo. Je u toho nějaký stožár, jako elektrárna. Jo, tak to je zvyčina. Malý baráček, no jo. To si na zvyčině, jo. Já to jsem chtěl, aby tam dal něco jiného, tam dal tohle, no. To udělal Radek dobře asi, nebo kdo to dělal? Ne, ne, Miloš.
jak jsem z toho vypadl. Ale tady jsme tomu ztratili hroznýho času. Šíleně. Nevrátíme se? Já ne. Teď si půl třetí. Vidíš mě, jo, vlevo. Jseš na mé úrovni? No, skoro. Mám, oh, pane, jsem pod tebou. Dobrý. Zase ohrožuju knipl, ten vrže teda. No to mi už uviděl někdy člověče, protože my jsme šli až na zem tady. Jo, já jsem ztratil po startu, jsem se dvakrát vracel. Startoval jsem potom z nějakých 14 000. Když jsi se dvakrát vracel, tak snad na nás viděl. No kolikrát jste? No když jsem pod tebou. No. A vidím tady Miru. Na levo. No já těba nevidím jedno. Aha, počkej, hej. Kdyby ses podělal hluboko pod sebou, Jožo. Pravo máš. Kdyby se udělal díru v podlaze, víš? Aj Hanzi ho tam vidí. No, my jsme tady s Tomem teda tomu dali. Já to měl 450 metrů. Vy jste stejně moc dobří, takže ještě máte čas na toto uletět. Ještě musíme dozrát, víš? No právě. Jako víno. Já bych se, starší, tím já se možu, že se vrátím, protože tohle to teda jsme to pohřbili. Vy se ti chtělo vrátit, Hanzi. No jo, ale tohle nemůžem dohnat, že jo. Ale jo, prosím tě, co? Nenaříkej pořád. Máš půl hodiny. No, to musíte by, si uvědomit, s kým závodíte, hoši. Dokud tam přijdeš, tak pomalý bych. Zedvora to dvůr, zpátky by to bylo asi 22 kiláků bylo.
než doletíš, než vytočíš, tak to skončí čas. Dneska jsem si prohlížel maily, Jendo, no. A doufám, že to politické prohlášení poslala z Rudovi taky. Co, jaký? To politické prohlášení. Jo, no ten bude mi radost. Jsem mu poslal ještě, hele, ten mě dá medaily za to. On to určitě ještě Ruda nečetl. No to víš, že ne, to už by měl tady přednášku. Nečet jsem nic. No to po boxe ješ. Ruda, to si dneska přečtí, než půjdeš spát. Vem si kapesy, možná ručník, potřebuješ. Ale fakt tě to potěší. Duje tím, budeš plakat. Táta Babiš je tam chválený, nebo co? No jo. Vlastně. Je to nejdůvěryhodnější politik poslední. Dově si to nepsal Ruda, že tohle pod nějakým pseudonymem. Ty to prepsali nějaký dva bezdomovci. Taky na tom ještě hůř než oni, vole. No, to Mekovalský letěl tak nějak, jsme se tam potkali a on už měl 15. před chvíli. Ale tak. Jedno, ty seš pode mnou a když se tady budeš točit, tak bacha, tě nesundáš, člověče. Tebe jo? No. Ty totiž s dejchačem, prosím tě. No. Takovou stratosféru. Já mám za svýhru, že to tady znám. Ale je to mě podpadný teď. Aha, je 7 size už. Tome, a kam pak ti se zvrtnul? No jsem na čáře a už je rozpad mrak. Musím. Jo, že je nám hloupela žírně člověče. Už ji už znám moc. No, vaše. Jirando, mě kopejte, mě to nevadí. Tak to tě chválíme, Jožo. Já vím. Jak si netrouf tady toho. Tady Ruda je pode mnou, to toho vidím. Ruda, ty letíš zpátky, Ruda. Všichni jsme pod tebou. Takhle uvažuju o tom novém, ale je to nejistý. Ty mraky někdy vypadají, že rostou a přitom tam doletíš a je to rozpad jako prase. Ale půjdu k němu, risknu to. Jak to máš výšku? 11.30. To jsme stejně. Já jsem zatím Bělehradem. Ne, Bělehrad, do toho neplej, nehraj si na Jugoše, Bělehrad. Mám vyloženě neefektivní úhel vzhledem k trase, no ale... Tyho, ten mrak se rozpadá, no to... Mně se rozpadají dva přede mnou.
ještě, že kousek zatím je nějaký jiný, ale... To máme vítr z boku, ty vole. Ten druhý jelek bude prdel, teda. Potom, po, proti větru. To nedám. Ten mrak, který vypadal, že roste, tyjo, když jsem k němu přitap, je úplně pryč. Vím, v čem vás můžu potěšit, že to bere i tak 100 metrů nad zemí. Ty jsi 100 metrů nad zemí? Ne, prvé jsem byl. Tam jsem měl 450, ne? Kolik má letiště u vás? Asi 260 metrů. No, tak tady 200 metrů jsem. Ty umíš ovšem stoupat i ze silničního příkopu, víš? To jo. Musí být akorát tak široký, aby se tam vešel prostě s křídlama. To je jasný. To je ustředovat se dá na polovinu rozpětí křídla. No. Teď letím tak blbě a zase tak blbě. Já si doufám, že je to tady dobrý. Koho se ptáš? No tebe. Ty jsi otočil, jo? Ne. Už si nedovolil otočit dřív než ty. Do domácím prostředí. To je první mrak, který je takový klidnější. Jak jsi vysoko? No, 20. Tak to máš na doklus domů. Jo, když se otočím, tak dokloužu zpátky. Sem tam houpneš a zbytek doslahuješ. Jo. Po dvoráckým svahu. Co Erik, víte, že teď nechodí? No od té doby, co mu to tak spadlo, tak se zase asi napadnul. No já mám pocit, že prohlásil, že dokud to nedají dohromady, tak se na to jebe. Fakt. Jo. No je to blbý, když to člověk upadá, nemůže s tím co udělat, no, to je nahodně. Obzvláště, když jsi zvyklý vyhrávat, ne? Jasně. Rudo, máš tu něco dobrého? Je to slabonký, já to hledám teprve.
radama. Jirka Holub to tady vytáčí vysoko. Jo, to je všechno tak slaboučký. Před startem jsem měl trojky. Kurďa, v rovných letu jsem tady nalít čtyrku a hotovo. Všadě. Otočím to a 1,5 metru a tak. Tak tam někde je, ne? No ale kde? Nehrá se to. Někde to bude, no, ale... To si už otočil, Jirko, hej? Ne. Je? Kousek přeju, kočákem. Hanzi, jdeš hledat se mnou? Jo, hledat se mnou. Jo, ale normálně štěrka držela, jo? Když jsem to nalítával. No, a nic tu není. Už integruju 1, 2, tak to dobře, 3. To ne. Po mě nemůžeš jít. 1, 5, no to je všechno. Ty Martinu, ty jak nemáš moc výšky? No, nemám. To mi už jsi po otečce, jo? Ty krás, jo. Jo? Jo, dávno. To my jsme ještě před. No vidíš, ty už jsou všichni u chlumce. Já si měl vzít ten Genesis, ten je kratší, byl bych dřív cíli od ten kousek trochu. Já jsem mu nějaký špička spíš. No jo, teď mu se pouhoupřat se věty. Ty Martěs, na nic to táhne? Co si slabého tam bylo.
No právě taky, jdu dál. Já už jsem tu pryč. To je krásná řáda, ty vole, až druhému. Do houpe. To doskáču nějak. O zbytek po větru do cíle. Jo, to zase zkusím dojet, chlapečka. Ty to znáš, ne? No. Jež moc bírá houby. Je to tu rozbité dole hodně. Bych potřeboval dotočit. Kolik máš? 500. Ano, to ještě je pěkné. To je slabší než bylo tamto. Snad nějakým blbým stoupáku asi stojí. A tady, kde jsem se nalít vůbec nic. Jako těsně zvýšil, viděl jsi má? Já? Hej. Pozor, Jirko, tady všude. Miro, to jsi říkal mě? No. Tak to jsem tě neviděl. A když jsem sem přiletěl, ty jsi tady už točil? Já jsem točil. Jsem blázen. Ne blázen, ale vrah, Jirko, seš. No taky. Podle mě jsi preletěl. Ale v poriadku, no. Musel si aj počuť, nie? Zahučať niečo. Ale to si myslel, že je pod stolem zase. Vítil to. Ty Honzo, kde jsi za tu výšku? Já? No. A kde seš? Jsem 1000 metrů. Za tebou tady. Nevidím. No a to by už taky nebyl. Je to nějaký všechno jalovič, strašně. Ty, jak to kálím dneska, to je nádherné. Co? Jak to pěkně kálím dneska. Oba, na tom pracujeme. No ty ne, ty jsi vyhrabal. No jo, ale peleton je před náma, víš. No jo, ale na zemi, vole. Na kolika tím těž máš kejš? 68, ale já mám 100 metrů výšku. No, si brdo. To už jsi skoro v chotě boří. Ale na zemi. Fakt, až tak, jo? Tak mám 50 metrů, ani nic tu není.
Kubu bude blíže tranďák poslat, nebo vlečnou. Je tu krásné pole. To asi Jičín. Zavoláš tam, nebo jakou mají frekvenci? Čeče, teď ani nevím. Já se podívám do tabulek. Pane bože, já to tady mrvím, já to také mrvím. Hruza. Ustředuju 4 okruhy a teď se podívám nahoru a ten mrak je rozpadlej. No já taky. Dodal. A ještě mi tady Java spíše, že mě pomaluje počítač něco všechno možného k těj peníze. Zlova. No jo, už máš elko, no. Mám, jsem říkal, že táhám to kolo, bohužel, no. Ale na druhou stranu říkám, jako nějak jsem se dneska na to nedokázal soustředit pořádně. Už jsem dlouho nebyl v nemocnici. Vaj, dobrý. Ale tak jo, jako jistě, no, ale víš, jak šerotí ti to trochu v palici. To víš, jo. Tak bye bye, Martin. Jo, bb. Ahoj, taky Martin. Čau. Ahoj, Martin. Tě to dobře dopadne. Udělal jsi video? Disconnected.